Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal na prezentaci CADCONu plus zdravotechnika, kde vám ukážu základní funkčnost tohoto programu. Nejprve pár slov úvodem. CADCON plus nepotřebuje AutoCAD, má tedy vlastní CADovské jádro, které je plně kompatibilní s AutoCADem. Je to český program, to znamená, že plně respektuje ČSN normy a projekční zvyklosti, jak se u nás běžně kreslí. CADCON plus obsahuje poměrně rozsáhlou databázi značek, obecných značek, ale i výrobců, co se týká kanalizace, vtoků, vpustí, zařizovacích předmětů, armatur, zásobníků a tak dále. A program CADCON Plus je určený hlavně pro výkresy půdorysů kanalizace, podélný řezy kanalizace v podlažích, výkresy vody, axonometrie, plyn, případně další nějaký přípojky třeba na venkovní záležitosti. Vše, co máte nakreslený v projektu, můžete jednoduše vykázat například do Excelu. Ukážeme si pár projektů, které v CADCONu Plus byly vytvořeny, to znamená, vezmeme tady třeba od nějakých velkých projektů, fakultní nemocnice Motol, kde byla dělaná kanalizace, voda a tak dále. Pak tady máme nějakou zástavbu velkého pozemku, spíš administrativního rázu. Tady to byl takový trošku atypický projekt, předělání vlastně nákladní lodi na zázemí nějakého sportovního centra, kanalizace, voda, všechno v podpalubí. Případně běžný rodinný domky, případně do stavby, domov pro seniory a tak dále. S programem CADCON Plus vám nabízíme nejen ten vlastní program, ale i technickou podporu, výuku, školení, internetové semináře, video semináře a videa zařazený na internetu, na YouTube a celou řadu dalších pomůcek, které vám dopomůžou v tom programu se zdokonalit. Program CADCON Plus vyvíjíme v Praze, přičemž jako máme pobočku na Moravě v Brně, takže tady je to všechno vypsané. Já se tady přepnu do toho prostředí CADCONu Plus, tak toto vypadá. Mám tady načtený nějaký DVG výkres, přičemž vy tady máte i základní nástroje pro kreslení čár, úseček, kopie, posun, prodluž, protáhni, práce s hladinama, vkládání kód, textů, odkazů, bloky, externí reference, vkládání naskenovaných obrázků a tak dále. Takže takový to běžný prostředí. My se tady přepneme na tento výkres, kde si ukážeme základní rozkreslení kanalizace. Vybereme, nebo máme tady už připravený zhruba ty žluté čáry, obyčejně připravený CADem, kudy co asi povede, takže taková hrubá skica. Vybereme si ty čáry, z kterých vlastně chceme vytvořit ty základní nosní rozvody, dejme tomu třeba pro splaškovou kanalizaci. Tak, určíme si určité preference, to znamená, budu preferovat nějakého výrobce, KGčka, začneme třeba na 125 dimenzích a odsud dáme, dejme tomu, 160. Tak, dál to dáme do nějaké splaškové kanalizace a de facto všechno ostatní necháme na tom programu, aby automaticky zjistil, jestli se tam ty tvarovky skutečně v reálném měřítku vejdou, aby očísloval svobody, aby vlastně popsal tvarovky, aby většinu práce udělal za vás. Tak, máme to tam vložený. Tady se podíváme, vidím, že vlastně mám vyskládané tvarovky, popsané tvarovky, očíslované svody a vlastně všechno automaticky připravené. Tohle je první část, co CADCON Plus umí. Druhá věc jsou různé změny. To znamená, my si tady vezmeme tuto stoupačku. Takhle ji sem třeba skopírujem. Klasickým CADem si tady nakreslíme nějakou čáru, kudy uděláme nějaký nový rozvod. Tady připojíme takhle nějakou novou větev. A teď to potřebuje celý nějak předělat, vyřešit tak, jak je potřeba. Ke stávající kanalizaci jednoduše připojím to, co potřebujeme. A opět stejným způsobem si akorát řekneme nějaké preference, dimenze 125, necháme to tam. Já jsem tady schválně vložil, že tohle je větev 1, tohle taky větev 1, takže potřebuji celý svod vlastně třeba přečíslovat. Tak není žádný problém. Vezmeme si takhle celý ten svod všech těch kanalizací, co tam máme. No a řekneme jednoduše přečíslovat, vložit do výkresu a zkontrolujeme, co nám z toho vypadlo. Takže vidím, že tady už mám větev číslo 6 a všechno je to pěkně posunutý.
Tímto způsobem jednoduše rychle vytváříte půdorysné rozvody. Teď si ukážeme podélné řezy, takže si tady nakreslíme nějakou srovnávací rovinu. No a řekněme si, uděláme podél nějak tady z té hlavní větve. Zadáme si nějaký kritéria zase, že potřebujeme třeba na konci se chytnout metr hluboko, dodržet 3% spát a nějaký tyhle ty parametry. Vložíme do výkresu a máme vykreslený ten hlavní podélný řez. Teď začneme dělat vlastně ty vedlejší řezy, takže úplně stejným způsobem. Vybereme si tady ten dlouhej, třeba tu dvojku. A úplně stejným způsobem, s tím, že CatCon už si automaticky vlastně pamatuje, odčítá vlastně návaznosti těch vedlejších větví na ten hlavní řez, aby to všechno pěkně sedělo. Když máme tohleto hotový, tak můžeme udělat rychle výpis materiálu, takže jenom vyberu to, co chci vyhodnotit. Dáme to do Excelu a necháme to pěkně vypsat. Takže tady názorně vidím, jaký mám dimenze, dílky, počty, odboček kolem a tak dále, to, co je potřeba. Tak, když se vrátím do toho výkresu, obdobným způsobem funguje i rozvody vlastně pro vodu, cirkulaci, případně plyn a tak dále. Vezmeme si tady opět nějakou hrubou skicu, vyneseme to z těchto čár, takže si vybereme třeba ty žluté čáry, takhle. No a budeme definovat, že dejme tomu, budou to třeba PPR, KPN, desítky, začneme třeba na dvacítkách, potom řekněme si, že tady třeba budou nějaký pětadvacítky, dáme si tam teplou studenou cirkulaci, vložíme do výkresu, necháme třeba rychle popsat ty dimenze v tom výkresu, popíšem, kde je to potřeba. Do výkresu teď vkládáme stoupačky, určujeme výškový odskoky a z toho potom následně můžeme dělat třeba axonometrie, případně samozřejmě výpis materiálu, včetně vlastně dílek těch stoupaček, taky není problém. Takže necháme udělat třeba výpis zase do Excelu, dáme tam 10% navíc. A jenom zkontrolujeme, vlastně tady máme 20, 25, kolik tam máme metrů a tak dále. Jak jsem tady mluvil o tom, že můžete udělat rychle axonometrie, já to tady nebudu podrobně vykreslovat, ale když jsme zrovna zmiňovali třeba tu motolskou nemocnici, tak tady vezmeme třeba jedno křídlo jednoho podlaží, kde názorně vidíte vytvořený vlastně axonometrický pohledy, tak jak je potřeba. Když máte ten výkres takhle hotový, tak samozřejmě můžeme tam teď vložit nějaký formát papíru, takže si vybereme, že chceme ohraničit tohleto nějakým formátem, dáme tam prostor pro razítko, skládaný formát vložíme do výkresu. Případně můžeme ten výkres samozřejmě běžně, jak jste zvyklí, jako vytisknout, nastavit si tiskárny, pera a tak dále, všechno je to tam i připravený už. Případně můžete samozřejmě ten výkres uložit jako klasický DVG výkres, jakýkoliv verze, co vás napadne. Taky pokud vás tento program zaujal, tak nás můžete skontaktovat a můžeme vám samozřejmě předvíst ty podrobnosti programu mnohem přesněji a blíže.